Krásný dobrý večer vám přeju. Hledáte bydlení ve městě a zároveň toužíte po přírodě? Pak vám mohu nabídnout bydlení, které vám splní obojí. Kousek odtud pod kopcem. Pod lesoparkem Bílá hora. Je tady nádherně a byt taky stojí za to. Tak se pojďte podívat. Zaparkovat v Brně, když přijedete z práce domů, je často otázka štěstí. Ale pokud si vyberete byt, který vám dnes ukážu, vy už to štěstí máte. K bytu totiž náleží toto parkovací stání. Váš dvoupokojový byt může mít více než 57 metrů čtverečních. Prostornou ložnici i obývací pokoj s kuchyňským koutem, skvělou terasu a dokonce šatnu. Taky vás baví vařit a občas se přitom dívat z okna? To, co vás tady překvapí, je tento velkorysý kuchyňský kout. A hned následně obrovský obývací prostor se spoustou denního světla. Je hned několik důvodů, proč jsou byty 2+KK nejen v Brně takzvané horké zboží, které se na trhu opravdu dlouho neohřeje. Za prvé lokalita, za druhé parkovací stání a v konečném důsledku dispozice. Tyto klíčové atributy jsou důvodem, proč je tento byt velmi atraktivní pro investory, následné nájemníky a nebo mladý pár, který hledá zrovna startovací byt. Tak při dnešním natáčení jsme tu měli všechno možné počasí. Ráno pršelo, bylo zataženo, teď vysvětlo sluníčko, ale to vůbec nevadí, protože aspoň uvidíte, že je tu hezky za každého počasí. A vy si teď udělejte v klidu doma kávu, najděte si na stránky www.klaudiakocmanová.cz. Tam najdete veškeré detailní informace o bytě, lokalitě, občanské vybavenosti. A až se rozhodnete, tak mi zavolejte. A já vám ten byt mile ráda osobně ukážu. Tak se mějte hezky. Naschledanou.